Všechny vás taky srdečně zdravím a když jsem přemýšlel nad tím textem, tak jsem vlastně si uvědomil, že už to nějaký asi pátý nebo šestý, po páté nebo po šesté, co tuhle tu periodu mám znovu mluvit o Vánocích, tak už jsem si říkal, že už není jako kde brát. Až mě napadl text tady Simeona, že on říkal, všechno jste ode mě slyšeli. Takže mě inspiroval text Simeona a pak mě inspirovala kniha, která se jmenuje Vyhořelá společnost. Tu jsem dostal tady pod stromeček a už jsem ji četl, nepřečet jsem ji celou. To první vám doporučuju, teda Bibli, to Vyhořelá společnost, myslím si, že název je lepší než obsah. Pokud jsem jenom neprošel klasickým filozofickým diskurzem, tak je to asi jako kdybyste si četli, ty s vámi se říká jméno Martin Heidegger nebo Immanuel Kant. Není to úplně čtení třeba na záchod jako knížka aforismu. Ale tím vás nepodcením. No a když jsem četl Simeona a Vyhořelou společnost, tak jsem tedy vydělal kázání. Zároveň jsem si taky promítal vlastně ten rok, který je za námi a tak to mě taky tak oslovovalo. No a tak se pojďme teďka podívat do Lukáše, je to v druhé kapitole. Tam čteme, že Simeonovi bylo Duchem Svatým předpovězeno, že neuzří smrti, dokud nespatří Hospodinova Mesiáše. Vzal ho, myslí se Ježíše, Simeon do náručí a takto chválil Boha. Nyní propouštíš v pokoji svého služebníka. Pane, podle svého slova, neboť mé oči viděli tvé spasení, které si připravil přede všemi národy. Světlo, jež bude zjevením pohanů, slávu pro tvůj lid Izrael. Ježíšův otec a matka byli plní údivu těmi slovy, která o něm slyšeli. A Simeon jim požehnal a řekl jeho matce Marii, hle, on jest dán k pádu i k povstání mnohým v Izraeli a jako znamení, kterému se budou spírat. I tvou vlastní duši pronikne meč, aby vyšlo najevo myšlení mnohých srdcí. Tolik z Božího slova. A když se díváme do toho Simeona, tak mě tam dává, tak mě naskakuje taková asociace, že ať jsme starší, mladší, no mladí, tak asi každý má nějaký sen, nějakou touhu, něčeho by se rád v životě dočkal. Když ne my, a pokud jste starší, tak aspoň byste se rádi dočkali něčeho u svých dětí nebo u svých vnoučat. Možná, když jsou lidé starší, tak si říkají, no úplně na konci života bych se ještě rád něco bych zažil, co bych viděl, co bych se rád dočkal. Právě když čteme Simeona, tak je to takový příběh o takovémto dočkání se, kdy on pak říká, no dočkal jsem se. Mimochodem, ty Simeonova slova jsou čtena na konci některých církevních obřadů, kdy kvůli tomu, co tam Simeon říká, propouští svého služebníka v pokoji. A dokonce se to taky někdy čte na pohřbe. Prostě člověk se nese v rakvi a pak je to propouští svého služebníka. Tak když čtu Simeona, tak jsem si říkal, chtěl bych takhle jednou odcházet tady z toho světa. Jako říct Bohu, propouštíš mě v pokoji. Jo, co splnil jsem, co jsem měl splnit. A zároveň bych takhle chtěl taky uzavírat určité kapitoly třeba života. Pouštím školu a řeknu, no tak co jsem se naučil, udělal jsem, co jsem mohl. Nedělal jsem k tomu dalších 10 brigád, takže jsem takový nedoučenec z té školy, pořád nic neumím. Nebo jednou až děti vypustím z hnízda, tak jim říct, jo, prostě předal jsem vám, co jsem vám předal. A nemám ještě pocity viny, co jsem vám ještě měl udělat, nebo co jsem měl ještě splnit. Nebo takový ten postoj, nestihl jsem všechno, neviděl jsem všechno, nezažil jsem všechno, ale prostě můžu něco v pokoji uzavřít. To znamená, se Simeona tam vidíme pocit vyrovnanosti, dokončení, pokoje. A teď jak to souvisí s tou vyhořelou společností. No, takže vlastně, jestliže jsme něčem svědky kolem sebe,
tak jeden z těch základních pocitů, který nás tlačí už od mala, už v dětských let, je pocit nespokojenosti. Stačí, když máte malé děti, ještě hodně malé děti, a vy, co máte ještě hodně, hodně malé děti, tak to nedělejte, takový výchovný chyby, nedávajte jim katalogy. Třeba z Leger, nebo z Bioreklama, nebo s čímkoliv, no, protože tam vidí katalog, tak děti ještě vidí jenom, tak jo, něco jsem už dostal, ale ještě jsem toho spousta nedostal. V životě to nefunguje tak, že by řekli, to jsem rád za to, co jsem dostal, ale vždycky to funguje tak, je, tohle to jsem ještě nedostal, to ještě nemám. To je zvláštní, že tam ten mozek je takhle nastavený. A tak nám to sděluje reklama, sděluje nám to katalogy, sděluje nám to Facebook, že stále je co zdokonalovat, zlepšovat, zvyšovat, stále můžeme být hubenější, hezčí, silnější, můžeme mít víc peněz, víc toho stihnout, mít víc věcí, mít víc vědomostí. Nedávno jsem zaznamenal, po Facebooku běhla taková aplikace, a tam lidi zatrhávali, byla tam mapa světa, aby se tam klikli na země, kde jste byli. Potom nějakým zázrakem se prostě stalo to, že vám vyskočilo, že třeba u vašeho jména naskočilo třeba 7,8. Ta pointa byla v tom, že jste navštívili, za některý už kejvají, myslím, že víte, o čem mluvím, že jste navštívili 7,8% zemí jakoby na světě. Já jsem to taky chtěl udělat, to bylo tak sofistikovaný, že jsem, jsem nepřišel na ten algoritmus, takže to bylo pro trošku inteligentnější lidi. Nicméně, ta pointa byla v tom, že pak tam vždycky byl komentář, tady jsem ještě nebyl, ještě mi toho hodně chybí, ještě 90% světa musím procestovat. Ale realita byla jiná, lidé komunikovali těm ostatním lidem, tady jsem všude byl. Protože byl v 10% celého světa, to už prostě i komunitě něco znamená. Možná, že znáte heslo olympiády, že je to latinský Citius Altius Fortius, to znamená rychlej, výše, silněji, to znamená víc, rychle, silněji. Stále je co zlepšovat. Jsem ještě z generace, která zažila světový rekord na stovku poprvé po 10 vteřin, 9,9, to si pamatuju. A říkali, už není co zlepšovat. A dneska, kdybyste běželi za 9,9, tak se nedostanete ani do semifinále na olympiádě. Neříkám, že to běhá, kde jaký dorostane, to zase úplně ne, ale 9,9 po 10 vteřin, to je dneska prostě, tak možná byste se nominovali, ale určitě nám byste běželi, byste se nedostali možná ani z základního rozběhu. Stále více, rychleji, silněji. To je tlak, v kterém se nachází nejenom olympiáda, ale celá společnost. No a když tady tomu člověk podléhne, tak ve finále to tak může stát, že vyhoří. Nejenom fyzicky, ale i duševně. A najednou čteme prostě Simeona a říkáme si, no to byla židovská kultura, to bylo něco úplně jiného. Tam neměli co dělat, tam neměli hodinky, tam neměli čas. A no, bychom řekli, jako Simeone, člověče, kdyby si žil dneska, tak jaká spokojenost? Jaký pan nyní propouští svého služebníka? Já bych Bohu poradil, ale Bože, nedalo by se ze Simeona až něco vymáčknout. Ten má ještě spousta energie. Ještě může vzít malý dítě do rukou a ještě, tam, ještě není tak senilní, aby si nespomněl na to, že teda je to proroctví, tak by z něj ještě něco vycucat. Není to tak, že když se splní jeden úkol, tak se má naložit ještě další úkol. To mi říkával vždycky Randa Pfeiffer, který sem brzy přijde, a nebojte se, ale je to vynikající kazatel, nejlepší, který ho máme v České republice, tak říkal, odměna za práci v církvi, víte co, ještě víc práce. Pak to vždycky samozřejmě bylo, když to no, nebo my to říkáme jinak, dneska jsme taky poamerikanizovaní, když říkáme, že přichází další výzva. To zní lepší, ne? Další výzva. Yes, man! Má vůbec právo dneska být člověk spokojený, není to naopak jakoby důkaz jakési duševní vyhaslosti. Ještě jednou k té knize Vyhořelá společnost. Každá epocha má své typické choroby. Měli jsme bakteriální éru, která skončila nejpozději objevem antibiotik. To byly takový ty chřipky a tak. Navzdory rozšířeným obavám z chřipkové pandemie nežijeme dnes ve virové epoše, ale v epoše vyhoření. Na tuhle tu epochu žádná antibiotika nemáme. Neexistuje žádný penicilin. A tak najednou čteme právě tenhle ten obraz Simeona a najednou nám právě v této epoše vyhoření, v
té vyhořelé společnosti může promlouvat právě do dnešních dnů. Mimochodem, tady teďka ty lidé tady nejsou, takže teďka tady pomlouvám někomu, kdo tady není. Já říkám, kdo tady není, tak mi to říkal, ale jsem se ptal některý jedné rodiny, proč nepřijde, tak říkám, nestíhám dnešní oběd, sorry, můžu lepší. Nestíháme. Tak to je epocha, v které se nacházíme. No a teďka pojďme se podívat na Simeona. Co teda jako si můžeme ze Simeona vzít? Jaký je to antibiotikum, které nám nabízí písmo? Tak je tam několik silných point, silných momentů. Tak první, nadčasová je Simeon naslouchá. Čteme, že jemu bylo Duchem Svatým předpovězeno, že neuzří smrti, dokud nespatří Hospodina. Nebo ještě jinak, dokud nespatří Hospodinova Mesiáše. Simeon ho vzal do náručí a tak to chválil Boha. Já přemýšlím nad jednou věcí, jak se to Simeon dozvěděl. Jak mu to došlo? Jak věděl, že zrovna tady to dítě je zaslíbený Mesiáš? Kde vzal tu jistotu? Já mluvím o jistotě, že to je skutečně Mesiáš. My neznáme technické detaily, jak mu to Pán Bůh skrze Ducha Svatého zjevil, ale máme tam určité dvě stopy. Ta jedna je, že čteme, kdo Simeon byl, a taky známe jeho jméno. A to je strašně důležité. Čteme, že to byl člověk spravedlivý, zbožný a očekávající a Simeon zároveň znamená slyšící. To znamená, on poznal, že přichází Mesiáš, protože on slyšel Boha, nebo naslouchal Bohu. Totiž o co jde? O tom, že přijde Mesiáš, to věděli všichni Židé. No to není nic specifického, to viděl Simeon. A co? Všichni Židé očekávali, že přijde Mesiáš. Jenže nevěděli, kdy a kdo to bude. A na rozdíl od těch všech Židů, Simeon slyší Boha. A proto pozná Ježíšovi Mesiáš. Tak asi mnohokrát jsme o tom tématu naslouchání Boha slyšeli. Jsem rád, že když jsem s mnohými z vás hovořil na různých návštěvách, jak jste říkali, a já to musím taky tak vyznat, že nás hodně oslovila třeba ta zborová dovolená, která se týká modlitby a potažmo naslouchání Bohu. Je to i boj, o který vedeme tady na zboru, aby jsme se tohleto učili, proto tady budeme dělat to 24/7 celý týden. A je to zápas, který vedeme znova a znova. Je to boj o to, abychom slyšeli Boží hlas. Proč? Mimo jiné i proto, že je tolik hlasů, které jsem mimochodem zmiňoval na začátku kázání, které jsou hlasitější, agresivnější, v uvozovkách důležitější, než věci Boží. Já se někdy divím, že Bůh prostě někdy už si nedupne nebo nezařve, nezatře se, třeba i se mnou, až neřekne mi, tak už mě konečně poslouchej. Naslouchej. Když se zamyslíte nad pěti čidly, které máme, tak to čidlo, které se uvádí v souvislosti s poznáním Boha, je zrak, čich, sluch. Ano, v katolíku mají kadidlo, tam je to ještě čich, ale u nás my se musíme prostě spokojit jenom s tím, že slyšíme. Ale když se podíváte na národy, které obklopovaly Izrael, jaký byl nejdůležitější čidlo? Zrak. Všimněte si, že Izraelci mají zapovězeno spodobňovat Boha. To znamená, oni se nemůžou spolehnout na to, co vidí. A to, co jim zůstává, je to, co slyší. Přičemž samozřejmě se nemyslí, jestli uslyší nějaký šramot, že tam někde za rohem byl by Bůh. A je to naslouchání srdcem. Kdy člověk hledá Boží vůli. Se ptá Bože, co po mně žádáš, kdy očekává Boží odpověď. Když se podíváte do přírody, nejsem s tím úplně jist, takže to říkám tak na 70%. Mám pocit, že dravci mají nevinutější sluch nebo zrak. Byste řekli, že sluch, tak mi rozhodíte kázání. Takže zrak, říká se, že vidí, jak co jako ostříš. No, zrak. Ten dravec vidí a pak zautočí. Kdežto, když vidíte zvířata, která jsou lovená, tak jsou to spíš zvířata, která jsou odkázána na svůj sluch. Vidíte srny, vidíte králíky, zajíce, morčata, tak ty taky nám musí naslouchat velmi pozorně a pak říct. A je to tak, že ta zvířata, která jsou odkázána na sluch, tak jsou zranitelnější.
A je to i proto, že člověk dál vidí, než slyší zvíře a tak. Pokud neslyšíme jako lidé následující Krista, tak jsme velmi zranitelní. Pokud neslyšíme Boha, zranitelní. Protože slyšíme jiné hlasy. A nerozlišujeme správné od nesprávného. A to je jedna z duchovních disciplín. Naslouchání Bohu. Jsme zranitelní, protože jsme odkázáni na sluch. Proto se musíme učit Boha naslouchat. Lynn Painová v knize Následující modlitba, naslouchající modlitba, mimochodem velmi zajímavá autorka, tak píše, Simeon přijal slova od Pána, bez problémů podle nich jednal, protože slyšel, protože to byl zralý modlitelník. A to je první věc. Člověk, který slyší, získává pokoj, který naslouchá Bohu. Ne nadarmo, slovo naslouchat a poslouchat vlastně jsou podobná. Druhá věc, která by v dnešní korektní mluvě zněla velmi drsně, a všimněte si, že se takhle nikdy v Bibli nepřekládá, když by to takhle mělo v Bibli doslova přeloženo být, že Simeon říká, tam je, stal jsem se služebníkem, ale to řecké doulos rozhodně neznamená služebník, znamená to otrok. Já to chápu, já bych, kdybych překládal Bibli, tak bych tam taky nedal otrok. Je to hodně silné tvrzení, ale on říká, jsem tvůj otrok. Pavel nikdy o sobě nemluví jako o božím služebníku, vždycky o sobě mluví jako o božím doulos, jako o božím otroku. Ale zase, samozřejmě, ta asociace pro nás je taková, že tam ti překladatelé říkají služební. On teda sám sebe vnímá jako božího otroka, jako majetek. To je hodně silné slovo, hodně nekorektní slovo, slovo s velmi nepříjemnou konotací. Dneska všimněte si, jak se říká, že, nebo co se, jak jsme se posunuli v křesťanství, co jsme dneska, boží partneři. To je posun. Nebo se akcentuje, jsme boží děti. Ano, samozřejmě, i to je jeden z termínů v Bibli. Ale tady Simeon říká, jsem boží otrok, nebo tak, služebník. Ale otrok v tom židovském světě neznamená nezbytně někoho, kdo je jakoby mučen nebo utlačován, protože tam byli i tzv. Dobrovolní otroci. To znamená, nějakou dobu byli otroky, ale pak se sami rozhodli, že tam zůstanou toho svého pána, protože se jim pána líbil. Zároveň ale tito otroci se dobrovolně vzdali svobody, podřídili se svému pánu. A Simeon, a to je zdroj, to je ten druhý zdroj jeho pokoje, že on vlastně říká, dobrovolně se ti, Pane Bože, podává. To ne proto, že jsem slabý, protože si nevím rady ze životem, ale protože ti důvěřuji, že tě akceptuji a protože vím, že tvoje vůle je lepší než moje. To se dobře žije, když v životě všechno vychází hůř, když to nejde podle našich představ. Ale tajemství Simeonovy radosti a pokoje je právě tady v této vlastnosti. Takže to první bylo, že Simeon naslouchá, to druhé je, že Simeon se stává dobrovolným otrokem. Pak je třetí věc. Ta se už nečte. Ta už se nikdy nečte. Když se čte chvalospěv Simeonu, dokonce když jsem se díval na některé skladby, jak je to tedy dáno do not, přebásněno do hudby, tak se tam čtou jenom, tak se tam zpívají ty započáteční slova, tedy slova o tom, že vlastně Simeon je, že Bůh ho propouští, nebo že Simeon mu to vyznává, už tam není ta tečka, tak se nespívá, protože nepatří do Vánoc. Ale ona tam je. A to je ta tečka o tom meči. A tak jsem si taky říkal, mám to tady říkat, to už nepatří do té romantiky Vánoc. Představte si, kdybyste si příští, pod vlivem tady toho kázání, si na příští Vánoce vzal už tyhle ty nám, už jsou za náma, tak byste si místo stromečku domů dali také dva skřížený meče. Nebo my bychom to takhle tady mohli mít, jako na 13, že jsme fakt biblický křesťani. Byl by tady meč, nebo ještě meč. No třeba ještě propíchnutá Marie by tady mohla být. Takový Salvador Dalí třeba, to by bylo takový. Normálně byste byli originální. Ale to tam čteme, je to prostě, že tam je meč, který propíchá, pronikne Marijinou duši. To je síla, ne? To jsou Vánoce, to je paráda, to je romantika. Jenže bez těch slov, které odkazují ke kříži, protože tam zřejmě ten pohled matky na visícího syna na kříži, tak bez slov, které odkazují ke kříži Vánoce, a ten postrádá smysl.
Proto taky Advent pro mnohý lidi smysl žádný nedává. Jo, protože je vlastně Advent bez Golgaty, který odkazuje Simeonovo proroctví. Nedává smysl. Jenže často radost, pokoj, není bez bohosti. Nevím, když někdo chodí na terapie, myslím, psychologovi, psychoterapeutovi, tak se musí vrátit do minulosti. To někdy bolí. Výsledkem ale může být změna. Když jdete k doktorovi a chcete se uzdravit, tak někdy to znamená bolestivé vyšetření. Výsledkem může být změna. To proroctví tedy nám ukazuje na takové dvě věci. To první je určitý vnější tlak. Je to to, co tam je napsáno, že on, tedy Mesiáš, je dán k pádu i k povstání nových v Izraeli. Jako znamení, kterému se budou vzpírat. Mluví se o nějakém střetu. A zajímavé je, co říká Ježíš v Matouši 10. kapitole. Tam říká, nemyslete si, že jsem přišel na zem přinést pokoj. Nepřinesl jsem uvést pokoj, ale meč. To je síla. Jak to může říct Ježíš? Je přinesl meč. To je, proč to říká Syna? Proč to říká o Vánoci? Jak to teda je? Si myslím, že jeden z těch pohledů je, že skutečně víra v Ježíše přináší konflikt mezi lidmi. S několika z vás jsem mluvil a vy jste říkali, nemůžu zůstat v práci už víc. Protože nemůžu dál jet některé korupční věce. Nemůžu se dívat na některé podvody, které dělá můj šéf. Prostě je to příliš. Buď to se budu omlouvat, nebo prostě nemůžu. Někteří vím, že práci opustili. Někteří prostě práci opustili. Jan v 3. kapitole říká, soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali víc tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Každý udělá něco proti pravdě, nenávidí světlo. A nepřichází ke světlu. A proč? No, aby jeho skutky nevyšly na jeho. Když někdo nemá rád světlo, no my nemáme rádi světlo. No proč? Protože vnáší světlo do věcí, které by byly raději, kdyby zůstaly skryté. A tak je to pravda, že někdy, když člověk žije jako křesťan v místě, kam ho Pán Bůh postavil, tak působí někdy zášť. Ne tím, že by někoho pomlouval, že by byl zlý, ale protože prostě obvinuje svými skutky. To může být ve třídě, v zaměstnání, v rodině, jsou třeba nevěřící. Jako zkuste být v kolektivu, kde všichni berou úplatky a nebrat je. Ne, nemusíte nebo se to moralizovat, úplatky se neberou. Bible je napsáno, že mám brát úplatky. Ne, stačí nebrat. V tu chvíli. Prostě vás lidi bude snášet. I když neškodíte. Zkuste se zastat ve třídě někoho, kdo je utlačovaný, koho šikanu. Postavte se na jednu stranu. A v té chvíli se proti vám postaví třída. I když nikoho neohrožujete. Prostě někdy se stačí. Někdy stačí, jenom když se člověk přizná ke Kristu. Ne k Bohu. Boha vezí všichni Češi. Boha, v nějakého Boha, ale ke Kristu. Máme problémy. Jako kdyby to prostě přitahoval vztek. Prostě víra přináší meč a rozdělení. Navíc v naší kultuře, to je skutečně tady rozbředlé kultuře, multikulty, prostě taková ta rozbředlost, tak tradiční křesťanství se svýma postojema na sexualitu, na peníze, na další věci, tak je prostě vnímáno křesťanství jako velmi netolerantní. Dokonce s tou drzostí, že si dovolíme říct, že Ježíš je cesta k Bohu, nebo dokonce, že je jediná cesta k Bohu. Už je vrchol netolerantnosti. Přece to se neříká. Takže i prostě být tradičním křesťanem znamená prostě nabíhat si na směč. A nemusíte nikoho obtěžovat. Ale Kristus to říká, ano, prostě víra ve mně bude přinášet rozdělení někde. Ale to není cílem, aby jsme se rozdělovali, ale prostě bude. Ale zároveň Simeon potom mluví o vnitřním konfliktu, to je ten vnější. A to si prožije Marie,
Protože jakmile vidíme, že Marie byla určitě skvělá žena, tak tam byly některé momenty, kdy se jí a Ježíšova vůle střetla. Vám něco připomenu. Když Marie a sourozenci Ježíše ho hledají, tak Ježíš řekne, všichni, kdo konají moji vůli, jsou moji bratři, no, vůli mýho otce jsou moji bratři a sestry. To znamená, když Marie řekne, no vy, že to, co vám muselo zranit. Nebo když se jim ztratí ve 12 letech, tak Marie tam říká, synu, co jsi nám to udělal? Hle, tvůj otec a já jsme tě z úzkostí hledali a Ježíš jim poněkud břitce jako odpoví. Jak to, že jste mě hledali, což jste nevěděli, že musím být tam, kde jde o věci mého otce? Říkám, nevěděl, tady to mě řekl, musím ve 12, tak teda. Asi se taky říkám, jak to ta Marie musela prožívat, když prostě řekl, co chce, mě prostě sami hledali, prostě já jsem byl. Já jsem Robinson, oni jsme měli večerkovat. Nebo na mládeži. Nebo když byla svatba v Káni, tak tam už hrozí ten trapas, že dojde víno. Představte si, kdybychom byli na chlapském víkendu, něco takového se stalo, to by kazatel tady přišel. Kazatel by tady přišel od místa. Jsem se přijel, ženo, prostě. Já prostě, on neříká ženo, ale ona říká, Ježíši, prostě něco dělej, a on řekne, ženo. Představte si, že byste svou matku oslovili, ženo. Nepřišla má hodina. A pak nakonec Marie se dívá na svého syna, jak umírá na kříži. Říkám, co jsi myslela? To, co si asi myslí každá matka, když vidí trpět své dítě. Tady jsme jakoby viděli, že když člověk následuje Krista, tak přichází, nebo do jeho duši proniká meč v podobě těch vnitřních konfliktů. Zápasu, někdy bolesti. Známý anglikánský biskup Ryle napsal, Boží dítě v sobě nese dvě znamení. Jeden je vnitřní konflikt a zároveň vnitřní pokoj. Co ti myslím? Když se vydáme Bohu, tak něco se vyřeší. Člověk získává novou identitu. Smysl života. Uspokojení. Přichází další zápasy. Konkrétně. Třeba Boží pokoj přichází po konfliktu souvisící s pokáním. Pokání dá pokoj, ale zároveň pokání bolí. Pálí. Přinese pokoj a uzdravení. Je tam obojí. Je tam zápas, je tam pokoj. Pokoj přichází, když se člověk Bohu podřídí. Jenže zároveň v Římanům 6. 7. 8. kapitole je napsáno to obrovským vnitřním konfliktu, který křesťan podstupuje. Když odumírá staré já, když se tam překříží Boží a naše vůle. Zase je tam výsledek je pokoj, ale je tam boj. Tak Simeonova slova o tom meči ukazují na protivenství, které člověk někdy prožívá kvůli Kristu, ale zápas i takový, když člověk vede uprostřed sebe sama, když uvěří. Závěrem. Co s tím mečem teda dělat? S mečem, který ukazuje na vnější vnitřní zápas, který ukazuje na následování. Když se podíváte do Genesis, do 3. kapitoly, tak tam čteme, že Adam a Eva zřeší, zase je tam obraz meče. Čteme tam, že tam potom stojí ti dva serafové, nevím, kolik jich tam bylo, serafové a oni mají ohnivý meč. Je to symbol toho, že už neexistuje cesta zpátky. Neexistuje cesta zpátky do ráje. Člověk byl z ráje vyžen, vyhnán, nemůže se vránit. Pokud by se o to pokoušel svými silami, tak ho zabijou tím mečem. Pak celý starý zákon, a vlastně celá Bible je zápas dostat se zpátky do ráje. A stojí to život spousta zvířat, které jsou obětovány za lidské hříchy, za obnovení vztahu s Bohem. Pak najednou v Izajášově je takový problesk, těch problesků je tam víc, a tam čteme o někom, kdo bude vyťat ze země živých kvůli přestoupení mého lidu. A tak meč, který vlastně byl namířen proti nám, který obrazně řečeno stojí mezi námi a Bohem, který stojí mezi námi a rájem, který drží ty cherubové, ten meč najednou pronikne je obrazně řečeno je s Ježíšem. Je to v boji, který Kristus vedl na našem místě, který vede spolu s námi dnes tím, že nám slibuje, že s těma našima zápasama půjde s námi. Marino duši pronikne meč, Ježíše meč. Ne meč, ale kříž je zahubí, ale zároveň Ježíš vstane z mrtvých.
Tak Marie slyší slova o meči a tak mohla říct, ne, nechci. Já nechci, aby tohleto proniklo v mojí duši. A Marie ten uděl přímo. Tím mění dějiny. Zároveň vidíme Simeon, který prožívá na konci života veliký pokoj, protože naslouchal Bohu, protože přijal úděl služebníka, který prorokoval slova o meči, který pronikne každému, kdo následuje Krista. A zároveň tohleto jenom zabere, tohleto přijme, tak zároveň může přijímat i Boží pokoj za slíbení, že těmi zápasy, kterými projdeš, půjdu s tebou. A proto se nemusíš bát. Tak bych nám tohleto přál i na konci tady toho roku. Myslím, že jsme mohli prožívat mnohé úžasné zkušenosti s Pánem Bohem jako rodiny, jako jednotlivci, jako sbor. Jsem za to velmi vděčný a zároveň s takovou nadějí do toho roku, který nás čeká jako sborovou rodinu, ale jako jednotlivce, který je tady před námi. Tak nám v tom Pán Bůh tohletě požehná. Amen.